A pánové, zase jste dostali klepec, co? A... Já bych to zase neviděl tak špatně. Ale třeba ty tvoje nůžky, to byl excelentní výkon, viděl jsi? No, počkej, a co teprve ty dvoje jesle? Jaký jesle? Jo, ty myslíš tučná. Hele, ale největší perla. Byl tvůj gol z půlky. Gambrinus a život má říct.